Tele. Právě jsme tady v Obřím Sudě. Je tady pohodička. Je tady úplně pohoda. Přijďte se někdy na dovolenou, paparazzi. Čiče nám tady vypráví svoje příběhy životní. Ano, otropí si mě. Ona zakládá úl. Prý tady zažila hrozně moc věcí v Liberdě. Krmila jsem ráno v kozy, ano. Jela jsem tady morčata. Jinak tohle to jsou majitelé tohoto klubu. Vašek a Davča. Takhle si tady žijeme. Ano, je tady další DJ David. Kde jsi byl, Davčo? Jo, jo. Pracoval. A Honza? Já jsem taky pracoval. A jinak tady mají zoologickou zahradu. Jo, počkej, ten. A jdeme se podívat na kozičky. A jeden ptáček to nepřežil. A kde jsou kozičky? Tady je voliéra. A tady prosím vás, tady máme hmyzí domek. Taky zajímavý. Mě se dá přestávku? Taková malá zoologická zahrada. Tady je babušek. Babka. Se bojí. A tady jsou opičky. Královna. Jaký můj anál. Čekám, že to čá ten hmyzlý domek jako kajíčkovo anály. Kajíček. Tak se podívej, je tam něco? Šmaré, kaštany až v zimě. Je tady krásně, mají tady i pivečko dobrýho kozla. A to není moje. Ne. Od kdy? No. Kdy jsi přestal? A Čičo, co jsi dala ty dobrého k snědku? Všechno. Ty kozy se třesou. A já pořád, proč jsou zalezlí? Tak proto byla vstala dří. Nechybí ti koza. Co by na to asi řekl pan doktor Žíla? Ten by se na to podíval dřív. Jo, by nahmatal panu. Čiča má totiž hrozně úžasného doktora Žílu. Ano, co to je? Co ti ale krční mandle. To je doktor z metrostavu, on dělá ty tunely. A už se otevřel ten tunel. To je jak Blanka. To jsem v životě neotevřel. Já myslím, že naopak. A takhle si tady žijem, přátelé. Přijeďte, je tady fajn. A tady mají morčátka. Je tady jedno uteklo. Hoď to do toho, dovnitř. Děkuji na něj. No a je v hajzlu. A je pryč. My se tě lekli, kajíčku. Nelekli, ale on tam nemá chodit. On tě chytí, ten, to morčátko. Počkej, já ho vydlubnu větličku. Pojď.
snad jede familie Sad tam a s cítem. Jo. To vám se rok. A kosičky jsou venku. Heute ist auch gefragt, die Käse von Ziegen. Doch, es schmeckt nicht mehr nach Krieg, oder? Doch, ja. Ja? Als knapp ist halt wenig. Wir sind wevnitř. Samá koza. A kozel. A tady další. No čau. Das ist ein Stück Kindheit von mir. Ja, logisch.